Doležel porazil ve třetím kole kvalifikace bratislavského ITF turnaje Slováka Kostce 6-4, 6-1. A v tom prvním setu to bylo 6-4. Co bylo klíčovým momentem tohohle setu, téhle části utkání? Klíčovým momentem byly dva breaky. Já jsem vlastně nejdřív breakl na 3-2, pak jsem si hned prohrál servis zápětí, ale pak se mi podařilo breaknout znova stavu 4-4 a pak už jsem dopodával. No. Takže spíš klíčové bylo to, že jsem ho tlačil trošku víc. Ten druhý set už byl jasnou záležitostí vás. Co všechno jste zlepšil nebo co naopak Slovák zhoršil? No, tak on si dal velkou pauzu, šel na záchod docela dlouho, a takže asi takový byl, nevím, ne, necítil se možná už dobře fyzicky, ale já jsem si začal víc věřit ještě a ještě jsem ho tlačil víc, takže si myslím, že jsem ho přehrál jako docela výrazně. Máte za sebou ve dvou dnech tři těžké zápasy, necítíte už trochu únavu? Tak ty včera ani těžký nebyly, popravdě, dneska samozřejmě s Ivanem to byl ten první sebou fakt jako docela těžký, ale únavu necítím zatím. Když byste měl porovnat všechny tři soupeře, tak který z nich byl nejtěžší? Tak nechci nikoho urážet, ale jednoznačně Ivan Košec. Jaké máte přání nebo cíle do další části turnaje? Tak přál bych si uhrát kolo určitě ještě, když už jsem se teda kvalifikoval, ale uvidíme podle losu, no, jak to půjde dál. Co bude potřeba ještě zlepšit ve vašem tenise, aby se to podařilo? Nevím, hlava asi. Ne, nemám tolik zápasů teďka nahraných, takže musím spíš v nějakých těch klíčových momentech jako nepanikařit a tak, takže... Jste vlastně odehrali nějaké zápasy v rakouské Bundeslize, myslíte, že vám můžou pomoct ještě v tom turnaji taky? To už je docela daleko, ale každý zápas pomůže, no, tak asi jo.